vypalit, jo. Tak. Zůzkujte. A aby to umět, jo? A upozorňuji vás. Já vás upozorňuji, že to matury tam prostě nepůjde. A Pučinová. Já si získala poznámky. Musím učit sebe, dneska jsou na tak. Jenom ten týče ústavní právo. Pracovní Právě za České republiky. No, pojď. Když otázky ve státě, výkon, státní ještě pro ty matky. a základní svobody. Základní svobody občanů. Takže je to nějaký kanální odvětví, který upravuje vztahy mezi zaměstnanci a zaměstnavateli. Co slova, lepší to nebude. Vaše, už něco? Dávej pozor. Tak, docela první a ty hlavní čtvrtou. Hlava první teda skladní. Povídej. Jak se charakterizuje Česká republika? Jednotný demokratický sociální stát. Založen? Na právní státu. Tak správně. Prosím tě. Cože? Je to takový leální, no. No, počuji. Když jsme učali, tak to je. Jsi na čtvrtou, viď? Tam jsou ty soudy. Tam jsou ty soudy trošku, jaký právě víme, co to má. Já nevím. To je trošku reální učení na Prosím tě. Jsi jaká odpověď a posadíš mi ty. Řádně. No tak je to moc soudní, obsahuje systém a organizaci soudů ČR, jo? Tak. Konečná dobrý. Děkuji. Tak něco listině poslouchej. Listině základních práv a svobod. No. Každý člověk má základní práva. A trošku to uvedl do toho právního toho. Máme právo. Děkuji. Právo na tak především je součástí ústavního systému České republiky, jo, to hlavní Činová, jo, náhodou něco to. A zaručuje, že základní lidská práva jsou nezadatelná. Co to znamená nezadatelná? Nezadatelná. To jsem si to zeptal tebe, počkej. No, on ti to vystavikoval.
Protože když se narodil, tak už mám právo na život. Může na život. No. Dobře. Tak, ty nestyditelná. No. A nepromlčitelná? No. Nějaký na průvod. Pomůže někdo? Někdo? Neví? A kdo dál? Český anglický král vydal obdobu této listiny. Víš, kdy to bylo? Ale kdy, nekdo? To si víš, že to bylo. Jo, bez země. Bez Češťan, my máme právo. Jo, ale hlavně to říkný právo. Tak když, včera, ne, zítra, co? No. Taky teď nic století, máš toleranci 5 století. Nevím. Tak jdeme dál. Počkej. Tady mám dílu v ruce. Tak, účastníci pracovně právních vztahů. Kulešová. Ale... Především si vydej ruce ze zás, jo? Tak jsou to subjekty, jo, pracovního práva. A jsou to osoby jak fyzické, tak které mají pracovně právní práva a povinnosti to jako vyšlo, no, jdeme dál, no? Tak. Já nevím. Tak, řekni mi, že to bylo dovolený. Máme rád tady. To byla trauka, no. Základní dělka dovolené. Dámě? No. Mateřská dovolená? Kulešová? No tak, to může mít jenom matka. No jo. Jaké jsou souvislosti? No, tak ti to trošku... Nerodičovka. Rodičovská. Já myslím, že neporodí pápa, jo. No. No a jak je dlouhá ta mateřská dovolená? No. No, rodičovská dovolená. Budu skutečně dožádat. Je. No, už to nějaký. Co? Tak, to je škoda. Ale prosím tě, jo? A já to... Jo, lze to dělat přes penězi. Je to nějaká újma, třeba... Újma! Nepusti do manuálu. Je újma na věci. Prosím tě, může někdo? Jo? Říkal? Můžeš jít ty. Tak je to újma, kterou lze vyjádřit. Penězi! Tak. Víkend si mohli si zdáš. Rozsah má rodičů. Rozsah má rodičů. No? No? No, to víš, no. No. Ale. No. Vidíš to, jak dávno bylo. Velblo. Prosím tě, tam sedíš jak
Co říkal? Na to znovu. Tak ještě na dolů, to je normálně. Jsi šařová. Pánek. Co to je? Já to říkám. Víte, neříkej nevím, to je rodný slovo. Neříkej nevím. No dobře, já budu chtít. Jeden nedá. Jeden nedá. Tak ty hlavičky si ještě proberu, co? Je. Tak hlava 6. Třeba tam nemůžu. Ale tak už je nejde nebo ona? Já vám dám leta. Správně. Co tady je tam? No, ta kontroluje položení státní masky. Ty vole, jsem mokrá. Strašný. Můžeš jít. Jo. Vy tam nemáte to, stát nemůžete všechno. Dohlíží a kontroluje na to. No, počítat ne. Jo, to je zkušení tohleto. Já bych musel první třídě. Tak, a vydává. A vydává. A vydává. Bankovky a mince. Zkoušte se, jo. Přece tohle tak nejde, jo. Doufali jste, že nejde. Jako, ale se nesmíte, jo. Vás říká a to do toho ještě někoho vyzkouším. No to tím každý jako může, jo. To je to. Co to nesměj? Tak. Jak mám 8. To jsou ty věci. Šla. Vidíš, jak šla. Šla. Já se odkazu na to. Po zbytí platnosti určitých institucí. A jsou to přechodná a závěrečná ustanovení. No. Kršová. Učilová. 1 minuta víc.